Zdravíčko, zdravíčko. Zdravím vás a je to ve hře StarCraft. Je to Desert Strike. Samozřejmě. Proč mi vypadl tam ten stream, jestli si ho pamatujete ještě. Jsem teď po upgradeu. A jestli si pamatujete tam ten stream, je to už just a deal, protože... Tak mi to vypadlo, protože já jsem teda do toho streamu jako mluvil, jenomže už to ten hlas nesmínímalo, nevím proč. Tak, Standard Strike, jo, já teda jedu první, ale první teda pojedu toto a šopnu tam nějaký maraudry a uvidíme, nebo spíš nějaký Reapery a uvidíme. Jedu teda Inkam, jo, abyste viděli hned jako první kolo. Týpek, týpci se na to stěžovali, samozřejmě, ale já myslím si, že to není špatná taktika. Pardon. Říkali, že Reap, teda, že prostě income shit, fuck shit a takový keci, ale myslím si, že to tak špatný zase není. Zvlášť, když týpek nejde vůbec nic naproti a my už vlastně máme, když narazíte zrovna takovýho šupáka. Tak je to docela výhoda, nemyslíte? Já si myslím, že jo. Že to určitě dobrá výhoda jest. Tak tam šupneme Reapery a on na Reapery pojede něco lehkýho, bych řekl. Týpek jede Zerglingy, Light Biological a máme tady Damage. Bude asi na Lighty, mám takový pocit. No jistě, ty vole, to je ikváč. No tak ty by 3-4 při toho teda zachránějí, no. Jsem na to zvědavý docela. A tady týpek? Nejde teda... Týpek jede taky Dark Reapery, no tak. Tak to ne, teda ale. To jedu upgrade. A musím tam udělat Overzeera. To se mi teda vůbec nelíbí. Uděláme Ravena, no. Tak teď nás trošku přemasej, hoši. Já tam teda budu muset dát nějaký maraudry nedřív. Ještě raz, dva, tři, čtyři. Hned tak budu moct, tak tam dám Ravena. Vám, že o to nepřijdem, nepřišli jsme o to. Raven. Dám tam Ravena a pojedu Siege nějaký. Samozřejmě Siege proti Zerglingům to asi nebude ideál, takže tam Siege zatím nepojedu. Tak, upgrade je kompletní. Cíč. Takže... necháme ho tam sypat věžičky. Nějaký upgradey, určitě toto. Deal Starport. Já vím, že tam má i DTSka, ty kokote, ty vole. Asi proto jsem si tady udělal nějaký upgrade. Tak, určitě, i když teda nevím, jestli mariňáci by měli být, ale nechám je vzadu, no. Prej mám dělat ghost, tak OK. Je tam ghosta. Range má 6, no je špatný. Říkám, že by to mělo být špatný, ale špatný to zatím není. Chtěl by to medivaky. Tak, trošku budeme pohýlovávat. Haha, skvěle to pořešil týpek. Jmenuje se Falcon. Myslím, že jdu za 10 sekund, mám takový pocit. Tak, týpku udělám upgrade a štíty.
Personal cloaking pro ghosty. Starting energy for Ravens. Já bych mohl ty Raveny, no. A budu potřebovat energii pro medivaky, určitě. Tak, to bude chtít a tady to ghosty, ghosty. Protože mají hodně archonů a ty ghosty je vystřílej. Takže hoši, budu muset potřebovat na ty archony ghosty. A hodně ghostů. Možná samozřejmě siť by jaký trošku helpnul, ale... Šupnu tam nějaký ghosty. Náš kanon má minerály. Dáme si něco do útoku. Nějaký jeden upgrade na pozemní jednotky. Jo, jedno nich, jedno nich, jedno nich. Tak, Razer Glinky, hoši. Co by na to bylo dobrýho? Hellbat. Určitě 4 Hellbaty takhle do zádu. To by bylo přesně na ty trapní zerglingy. Já tam samozřejmě dám ještě jednoho ghosta. Pošlu tam ještě jednoho Ravena. A udělám upgrade na Raveny. A Hellbat tu dám na Palm. Energie pro Raveny a... Zatím to nebudu řešit. Teď by se ty CJ krásně hodili. A mají tady Oracle. Myslím si, že dva vikingové na ty orákly by vůbec nebyly špatný, aby jsme se jich zbavili. A pojedeme CJ. Pojedeme CJ VJ. On ještě nejdou žádné income, jo? Se mi nějak nezdá. Ale týpek to řídí tady ten. Jo, hoši, to dáme. Vynikající. No tohle už asi nedám, ale myslím si, že částečně jsem ho oslabil a mám takový pocit, že ten siege tank, no, spíš tam přidám další helbaty. Bunker nemá 200 minerálů, no tak okamžitě jedu tady upgrade a pošlu tam ještě dva vikingy, jedou nějaký letecký. Tím letecký nejedou, ještě tam udělám nějaký maraudery. Přece jenom maraudery je docela tank. A pak teda pojedu ty síčtenky. Ale jo, tohle! Tohle už zmáknem, to zmáknem, to zmáknem. Čum teda to. Je čas dělat CJ, aby jsme trošku poškodili budovu.
Ale to je perfektní. To je perfektní. Myslím si, že to vůbec není špatný. Já už jsem se to docela trošku bych řekl. Ten... jak se mu říká, Desert Strike docela naučil jako hrát. Aspoň zlehka, možná. Že to už se mnou nebude tak úplně nejmarnější. Ale ty upgrady na tu jedničku bych mohl udělat. No, ale tohle už se zastavím. I když ale držím se, jako nemůžu říct, že ne. Držím se a myslím si, že bych mohl brzo, že budu klidně udělat inkam na, na další, ale zatím to teda dělat ještě nebudu, pošlu tam nějakého CJ. Dělal spoj 3 CJ. Vehicle and ship plating. Je jasný, to jich ho upgradenu, ale ještě udělám dalšího CJ. Koukám, že na ně budu muset udělat víc vikingů. Ale tenhle ten mi nedělá spíš problém. Pojedeme třetí inkam. Jo, to by šlo. To by šlo ještě, to dáme. To bude naše game, hoši, CJové už to tady, CJové už to sekají. No ty vole, jsi si pěkně na velkou délku jsem si spozdil inkam. Siegeové už za chvíli zemřou. Ježiš, oni se rozložejí 10x a 10x se zase složejí. Ale mám takový pocit, že budu muset udělat víc vikingů. Že bych pořešil toho druhého. To asi ne. Ten cloak by se pro ně hodil. Já tady udělám jednoho ravena ještě. Druhýho ravena. Já jim zakážu asi... Seeker Missile. No i když ten se hodí, ten je dobrý. A udělám upgrade... Na misaily a na ravenu menu. Přidám autoturety a takový ty respisy tam určitě taky šoupnu. Ty vole, kusí lítající, jo. Oni to přidali. Lítající lokusty. Máme na to upgrade nebo co? No ne, už mi to dáváme jak svině. My to dáváme jak svině. Už jsem dostal třetí level, ale budu si muset asi všechno vyrobit znova v Mainz & Magicu, protože jsem nainstaloval nový systém. To se mi vůbec nelíbí. Ale my to spolu zvládneme. To nebude problém. I když možná, já jsem si udělal jakoby zálohu těch souborů. Takže ještě překopíruju, tak možná to tak nebude.
Tak už si docela to nedávám. Je čas se dívat, proč to nedávám. Takže ta přidáme. Jednoho ghosta, druhého ghosta. Samozřejmě nějakých ještě 4 ravny tam chci přidat. Uvidíme se teda, co jde na moji vlnu. Já se na to potřebuji podívat. Abych zjistil vlastně proč já zdechávám. Máme hodně zerglingů, to je ještě v pohodě. Hydralisky a... Ty siege, no, ty siege jsou ideální a ty seeker missile taky budou dobrý. Plus máme tady hodně zbylých wardrayů, což se mi taky nelíbí. Takže... Takže nějaký vikingy a budu potřebovat víc medivaků. A hoši, už se dostáváme na bejsku, Ty Fénixové určitě nejsou úplně dobrá volba jako NTR. Nebo já je nikdy neměl moc rád. Uvidíme ty vikingové, jak si povedou. Děláme trošku upgrade na šipky. Je čas teď to trošku poupgradovat, určitě jo. Jako řeknu, váhám, že jsem je docela rozprášil. Nic proti, ale dal jsem pěkně přes držku. Možná by to chtělo víc těch rejbnů. Pak se uvidí. Děláme tam pár rejbnů, no. Pár rejbnů navíc. A pak ještě pár vikingů. A pár siegeů a měl by to být cajk. Teď nás čeká zergík. Ty kolosové mě tam docela štou. Ale ty seeker missile jsou hodně dobrý. Je teda jako perfektní. Proč skenuju hoši? Já tady vůbec nic nemám. Ale Raveni hoši vedou, ty mě prostě úplně překvapujou. Těch tam potřebuji nasypat daleko víc. Enemy team už tu stává, pěkně klepec. Samozřejmě budu se přidat více vikingů. Pojď. Už jde moje vlna, na to jsem zvědavý. No, hoši. Budu potřebovat tak 10x víc siegeů. Tohle už není sranda. Tohle už začíná být docela fest na piču. Ale já si můžu udělat to, že jsem měl nějaký maraudry. Jo, já jsem chtěl udělat ty medivaky ještě. Ale pěkný stormy na ně posílá, jakože ne, že ne. Ale jo, pěkně mu dává. T
Tak, aspoň ještě dva medivaky. Já už tam jsem zase. Skvělý, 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 skvělý. Dostali jsme se k ním, dostali, dostali, dostali. Nasedem tam další maraudry. Tak. A teď padni, padni, padni. Padni, spadni, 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 spadni! Jo! Hoši, je to tam. Ty vole, vítězství, jo. V rankingu jsem třetí. A z našeho týmu. Hoši. Tak teď nevím. Z našeho týmu jsem nejlepší, jo. Z našeho. Takže se mějte a uvidíme se v příštím díle.